Pavel Němeček byl v roce 2008 převezen policejní eskortou do polikliniky v Sokolově. Mělo zde dojít k lékařské prohlídce, kterou vedení věznice schválilo. Během toho, co si pochutnával na jídle v místní kantýně, do nemocnice přiběhl mladík ozbrojený koltem a mířil na policisty. Okamžitě ho pusťte a dejte ruce nahoru. Příslušníci vězeňské služby ho uposlechli a následně Němeček i se svým komplicem odzbrojili. Sebrali jim vysílačky a dali se na útěk. Hned ve vchodu vrazili do paní a její dcery. Rychle nasedli do modré škodovky Superb a ujeli. Po prohledání Němečkovy cely se objevil mobilní telefon, pomocí kterého útěk zorganizoval. Mladík, který ho vysvobodil, se jmenoval Vojtěch Janeček. Bylo mu teprve 22 let a jednalo se o Němečkova milence. Znali se z dob, kdy Janeček zavinil autonehodu, při které zemřel jeho spolujezdec. A právě Němeček se snažil ovlivnit vyšetřování v Janečkův prospěch. Modrou škodovku, která byla použita k úniku, policie našla severně od Plzně. Utečenci ji tam odstavili a následně se stopem dostali do Plzně. Ženě, která jim zastavila, tvrdili, že jsou policisté. Na svobodě ale nebyli moc dlouho. Po jednom roce se policii podařilo dopadnout Janečka ve středních Čechách. Paradox byl, že u zatknutí byl i Němeček, který díky sfalšovaným dokladům opět unikl. Když byl na útěku, tak se mu za necelý rok podařilo podvést řadu lidí a získat přes 4,5 milionu korun. Němeček byl mistr převleků. Vydával se za právníka, lékaře a nebo z něj byl ekonom. Došlo na něj až v dubnu roku 2010, kdy si na něj policie počkala v olomouckém bytě, kde se často skrýval. Byl odsouzen k 6 letům ve vězení. Může se zdát, že Němeček z toho vyšel ještě poměrně dobře. Kdo už takové štěstí ale neměl, byl Roman Čabrada. Roman Čabrada opustil tehdejší Československo ve svých 9 letech. Střídavě žil v několika zemích a už brzkého věku obchodoval s omamnými a psychotropními látkami. Často je pašoval do Německa, kde vykrádal i klenotnictví. Osudný pro něj ale byl den, kdy se bavil s německým starostou. Během jejich konverzace ho nalákal do bytu v Chebu za vidinou toho, že si společně užijí s prodejnou ženou. Byla to ale pouhá lež. A dohromady s komplicem německého starostu v bytě zabili. Tělo se rozhodli zakopat v lese, ale i tak se jim na to přišlo. Čabrada byl odsouzen na 24 let za mřížemi. V plzeňské věznici Bory se Čabradu brzy oblíbili dozorci a získal si dobré jméno. Dovolili mu rozdělovat práci při výrobě palet, které se vězni účastnili. Bylo to právě tady, kde si Čabrada začal všímat kamionů, které s paletami opouštěly vězení. Podařilo se mu zjistit, kam náklad odváželi a pomalu začal plánovat útěk. Věděl, že sám na to nebude stačit, a tak zháněl společníka. První narazil na muže, který z plánu po chvíli vycouval. Čabrada tak potřeboval najít náhradníka. Naštěstí pro něj 69-letý Rostislav Roztočil byl pro tuto akci perfektní. Roztočil býval taxikář a hokejový trenér. Do vězení se dostal po nehodě s egyptským studentem Mohamedem El-Kalínem. Tohoto Egypťana bylo v plánu pouze okrást, ale Mohamed se začal bránit. Roztočil dohromady s jeho kamarádem ho tak začali mlátit a bohužel to přehnali. El-Kalíny tento útok nepřežil. Tělo hodili do Labe a policie ho objevila o půl roku později. Nicméně nedokázali určit totožnost mrtvého a ani jeho vraha. O 4 roky později policie obdržela anonymní udání, ve kterém se psalo, že tělo patřilo El-Kalínymu a jedním z pachatelů měl být právě Roztočil. O další 3 roky později byl Roztočil obviněn z vraždy a měl si odsedět 24 let. Roztočil už od začátku obžaloby tvrdil, že se vraždy El-Kalínyho neúčastnil. Dlouho usiloval o obnovení řízení, ale nikdo mu nevyhověl. Proto se rozhodl pro útěk. Čabradovi tvrdil, že má zkušenosti a kontakty v cizině. Navíc mu slíbil, že za útěk zaplatí. Plán byl následující. Na jedné z palet připravili dostatečně velkou krabici tak, aby se do ní oba vešli. Dostali do ní jídlo, pití, ventilátor a malou lampičku. Práce jim trvala přes 5 měsíců a dozorci jim nevěnovali pozornost. Nejspíše měli za to, že zkrátka vykonávali své povinnosti. 8. listopadu roku 2005 nastal den útěku. Krátce po sčítání přijel kamion. Během toho šel Čabrada za člověkem, který přes palety se zbožím dával kovové stahovací pásky. Řekl mu, že některé bedny ještě nejsou zavřené a muž je tak šel zkontrolovat. Mezitím, co odlákal jeho pozornost, tak dohromady s Roztočilem se zadem dostali k jejich bedně. Zavřeli nad sebou víko a od netušícího muže se nechali zapáskovat. Nikdo nemohl vědět, že uvnitř byli schovaní. S dalšími paletami je muži naložili na kamion a úspěšně tak opustili vězení. Plán jim vyšel
Perfektně, jenže narazili na první problém hned po odjezdu. Kamion nejel do Německa, jak si mysleli, ale místo toho zastavil v nedalekém skladě. Dali tomu pár hodin a vyčkali v krabici. Když jim došlo, že kamion dál nikam nejede, tak se prořezali ven a dali se na útěk. Dozorci se o jejich útěku dozvěděli až po 2,5 hodinách. Na základě výpovědi měl Čabrada zavolat svému známému, který je vyzvedl autem. Zavezli je až do Českých Budějovic, kde vlakem odjeli do Českých Velenic. Odtamtud už jen pěšky dorazili do Rakouska, kde strávili noc v lese. A další den se vydali autobusem do Vídně. Tohle legendární duo se ale rychle rozešlo. Ukázalo se, že Roztočil lhal. Nebyl schopen zařídit falešné pasy a ani zaplatit, jak sliboval. Čabrada po něm chtěl 10 000 euro, se kterými měl začít nový život v Thajsku. Roztočil mu dal pouhých 500 euro a koupil mu nový telefon. Pořád se bál, že ho podrazím. A v jednom kuse mi vyhrožoval, že mi pak zabije celou rodinu. Věděl jsem, že to myslí vážně a měl jsem z něj strach. Roztočil pokračoval do Stuttgartu, kde se po pouhých 6 dnech udal strážníkům. Čabrada zamířil do francouzského Nice, kde se detektivům po jednom měsíci podařilo vypátrat jeho telefon a napíchli ho. Potom už jenom čekali. Čabrada jednoho dne zavolal známému a sdělil mu adresu, kam měl dovést sfalšované doklady. Policie měla vyhráno. Zatkla ho zásahová jednotka a za útěk mu bylo přidáno 2,5 roku ke 24-letému trestu. Tady sice končí příběh Čabrady, ale ne Roztočila. Případ se v prosinci roku 2005 začal více komplikovat. Němci odmítli Roztočila vydat, pokud se znovu neobnoví trestní řízení. V Česku byl stále považován za vraha a čeští soudci odmítli ustoupit. V Česku si nakonec měl odsedět 13 let, ale zůstal v Německu, kde ho z důvodu výjimečných okolností propustili na svobodu. Přihlédli k veškerému času, který strávil ve vazbách v Česku, Německu i Rakousku a zbytek trestu mu podmínečně odložili. Do Česka se dodnes nevrátil. Kdo naopak za každou cenu chtěl v České republice zůstat, byl Ladislav Winklebauer. A jeho příběh je ze všech nejšílenější. Ladislav Winklebauer se dostával do pletek se zákonem ještě před sametovou revolucí. Podařilo se mu ukrást auto a s falešným pasem překročil hranice. Po pádu komunismu se vrátil zpět, ale zákon porušoval i nadále. Falšoval doklady a po kapsách nosil zbraně. Nejzásadnější bylo, že peníze vydělával podvodnými úvěry od bank. Jenže tyto podvody nekonal sám. Činů se účastnil i jeho kolega a Ladislavova bývalá milenka. Ladislav byl ale paranoidní. Bál se, že by ho jednoho dne dvojice mohla usvědčit a sáhl tak potom nejradikálnějším řešení. Před letními prázdninami 1994 je pozval na společnou cestu na Slovensko a rozdělili se do dvou aut. V prvním jel Ladislav se svým společníkem Ivanem a v druhém zmíněná dvojice, které se obával. O čem jim už Ladislav neřekl, byl Semtex, který jim do auta před odjezdem umístil. Chvíli poté, co vyjeli, se v okolí Benešova ozval výbuch. Ivan, který seděl s Ladislavem v druhém autě, vše na vlastní oči viděl. Ladislav mu ale neměl v plánu ublížit, jelikož prozatím Ivanovi věřil. Středočeští kriminalisté pátrají po 35-letém Ladislavu Winklebauerovi z Prahy. Tento muž je hledán v souvislosti s Pumovým atentátem, který v červnu nedaleko Berouna usmrtil dvě osoby v jedoucím automobilu. Jak jste ale asi čekali, tak to byla chyba. Ivan Winklebauera udal. Roku 1995 se ve svých 36 letech Ladislav Winklebauer dostal do cely, kde čekal na svůj rozsudek. Už tehdy mu bylo jasné, že u soudu neměl žádnou šanci a tak se dal na plánování útěku. Prvně mu pomohl jeho spoluvězeň. Během práce v dílně využil nepozornosti dozorců a ukradl jim klíč k Ladislavovým poutům. Ladislav měl, co potřeboval a teď už jen čekal na příležitost. Vyšetřovatel Winklebauerova případu se chystal podat návrh na jeho obžalobu. Nicméně prvně musel obviněného seznámit se spisem. Čtení probíhalo 3 dny a první 2 proběhly přímo ve vězení. Ladislav si stěžoval, že se ve vězení nemohl na čtení plně soustředit a žádal, aby čtení v poslední den proběhlo na služebně kriminálky v Praze. Naštěstí pro Ladislava policie nakonec volila a na kriminálku ho převezli. Útěk započal až při cestě zpět do věznice. Už při nástupu do auta policie provedla svou první chybu.
Jeden ze strážníků porušil předpisy a místo toho, aby si sednul dozadu vedle vězně, tak se usadil dopředu vedle svého kolegy řidiče. Na Nusalském mostě si Winklebauer potají odemkl pouta a policií začal vyhrožovat výbušninou, kterou držel v ruce. Podařilo se mu policisty odzbrojit a řidič na jeho příkazy auto zastavil až u jižního okraje města. Donutil oba policisty vystoupit a dovedli je až do lesa, kde je přivázal ke stromu. Poté si vzal služební vůz a ujel pryč. Winklebauera policie zadržela v říjnu, byl obviněn z dvojnásobné vraždy, ke které došlo v srpnu u Týnce. 36-letý zločinec v současné době prchá v černé policejní volze. Co policie v tu dobu ještě nevěděla, bylo to, že Winklebauer nikdy žádnou výbušninu neměl. Celou dobu pouze blafoval. Na pás si přivázal srolovaný tabák se dvěma drátky a policii přesvědčil, že se jednalo o výbušninu. O den později se auto policie našlo na Smíchově, avšak po vězni nebyla ani stopa. Začalo se obrovské pátrání po celé Praze. Zaterasily se ulice a kontrolovaly se nejen auta, ale i autobusy. Policie to bohužel neměla jednoduché. V ten samý den měli v Praze koncert Rolling Stones, kvůli kterému se do města vydalo mnoho cizinců. Winklebauer si nemohl vybrat lepší den pro svůj útěk. Z nějakého důvodu se ale rozhodl nezmizet do zahraničí. Místo toho zůstal v Praze. Měnil svou vizáž, barvil si vlasy na blond, nosil brýle a pořídil si falešné doklady pod jménem Jaroslav Michalů. Podle výpovědi navštěvoval bar Divadla na zábradlí. Ve svém oblíbeném baru se Winklebauer ukázal krátce před půlnocí 6. března 1996. Choval se velmi zvláštně. Vypadal, že byl pod vlivem omamných látek a měl poraněný obličej. Potřeboval si zatelefonovat. Jeden z herců mu propůjčil SIM kartu a jiný mu poté zavolal taxík. Chvíli před nastoupením do taxíku na Anenském náměstí Winklebauer vytasil nůž a začal s ním ohrožovat mladou dívku. Plánoval, že si ji vezme jako rukojmí. Taxikářovi, který pro ně přijel, se to ale nezdálo a s vězněm na svobodě se začal prát. Rvačky si všimla okolo jedoucí hlídka a jakmile je Ladislav spatřil, tak se dal na útěk. Při útěku narazil na redaktora České tiskové agentury Jana Bartáčka s přítelkyní Veronikou. Zrovna byli na cestě domů z vinárny. Ladislav je prvně předběhl, jenže hned na to se k ním vrátil a Bartáčkovi pod levé žebro vrazil pistoli. Sdělil mu, že potřebuje taxíka. Bartáček se pokusil zastavit dva vozy, ale taxikáři si všimli pistole zaryté pod jeho žebrem a ujeli rychle pryč. Winklebauer se zoufale pokusil odvléct Veroniku do jednoho z domů, ale nenechala se a společně s přítelem z místa utekli. Winklebauer neměl na výběr a vrhnul se do vchodu domu i přesto. Vykopl dveře jednoho z bytů, ve kterém spali tři lidé. 16-letý Ruben Lang a jeho dva známí z Ameriky, Frank Pond a Don Royce. Jako prvního hluk probudil právě Rubena, který dorazil do přecíně, kde na něj okamžitě vězeně na útěku začal mířit pistolí. Po chvíli dorazil i Don a Frank. Šel jsem se podívat, jestli někdo nepotřebuje pomoc. U dveří stál značně nervózní muž, který na mě namířil pistoli. Pak začal něco křičet, jenže já neumím česky. Chytil mě za triko a začal se mnou smíkat. Winklebauer se neustále dožadoval taxíka. Ruben mu vyhověl a začal na telefonu vytáčet číslo, ale zločinec ho v tu ránu rozbil. Neustále křičel, že se bojí policie a donutil trojici převrhnout skříně a posunout ledničku před dveře. Také po nich chtěl, aby si lehli do vany. Měl totiž strach, že policisté větrací šachtou pustí do koupelny plyn. Jeho obavy ale byly zbytečné. Policie o Winklebauerovi neměla ani potuchy. Pod okny domu číslo 14 na Smetanově nábřeží panovalo ticho a klid. Američané si všimli, že Winklebauer zbraně nedržel zrovna pevným úchopem. A tak se na něj vrhli. Povalili ho na zem a zbraň mu vytrhli z ruky. Byl silnější, než vypadal, ale podařilo se nám ho povalit na zem. Pak ho Don udeřil plochou stranou zbraně do spánku. Chtěli jsme ho omráčit, ale nepodařilo se nám to. Až do příchodu policie jsme na něm seděli. Přitom bylo všude hodně krve. Byl zraněný na hlavě a na ruce, ve které předtím zbraň držel. Během zmatku Ruben prolezl oknem a přes terasu se dostal k sousedům, odkud zavolal policii. Strážníci v tu dobu ještě netušili, že se jednalo o notorického uprchlíka. Náhodou ho poznal až hospitalizovaný policista v nemocnici. Identifikovat Winklebauera totiž nebylo tak jednoduché, jak by se mohlo zdát. Po svém útěku z vězení si odstranil kůži z prstů, aby jej nemohli rozpoznat podle otisků. Kriminalistický ústav i přesto potvrdil Ladislavovu pravou totožnost. Ten se ale jen tak nevzdal, protože o útěk se pokusil ještě jednou.
V noci na konci října roku 1996 proboural strop s dalšími dvěma spoluvězni pomocí ulomených noh od stolu a vzpěry od umyvadla. Dostali se pouze na střechu budovy B, ze které neměli jak uniknout. Zůstali na ní sedět a v 6 hodin ráno si pro ně přišli bachaři. Winklebauer skončil v cele, která měla opláštěný strop, podlahu i stěny. Zde si odpykal zbytek svého trestu a na svobodu se dostal v únoru roku 2013. Dohromady za mřížemi strávil 18 let. Budu rád, když zvážíte odebírání tohoto kanálu a vidíme se zase někdy příště.